Zatážalut, vás vítám u další části naší recenze nových karet ze Saviors of Uldum. Už jsme dohnali téměř ten oficiální soupis, nebo ty oficiální karty, takže pojďme se na to s vámi podívat a pojďme se kouknout na to, co by z těch karet mohly být ty dobrý, který můžete rozbalit potom v dalších pecích. Tak, první z nich tak je Bazaar Magr. Je to zapipané 3-5 s Rushem, která má Battlecry, že dáte se do ruky náhodného miniona z jiný klasy. A je to minion pro Rogunu. Je to takový minion, který je dost teda podstatovaný, ale zase má rush. Takže je to krásně porovnatelný s tím pirátem, který má taky rush a vyšel v předchozích expanzích pro Rogunu. A já si myslím, že ty karty jsou jakoby řekněme v rámci možností porovnatelný s jediným jako rozdílem, a to je to, že Magr není pirát. Takže se ho tady nenajdete prostě žádným tutorem, neskombinujete to s ničím pořádně a obecně se spíš tváří, že tohle je karta, která je jako spíš alénová. Může se samozřejmě stát to, že by to mohlo být někde playable, protože pořád získáváte nějakou karetní výhodu a pokud třeba s tímhletím zabijete něco, co má dozadu 3 a ještě získáte jako kartu navíc, tak to najednou může být jako hrozně dobrý, ale Roguna obecně vždycky byla spíš tempo oriented, než aby hrála na value. A já si myslím, že tohle je právě přesně ta karta, která se do toho stylu zatím tolik nehodí. Ale Blizzard nás trochu tlačí do Dreadlord Roguny a do dalších podobných archetypů, takže možná, že by tam to mohlo být playable. Tak, další karta, co tu je, tak je naprostá zovadilost. A je to Desert Obelisk. Za 5-0-5, která říká, že když kontrolujete 3 Desert Obelisky, tak na konci kola dáte za 5 do náhodného enemy. S tím, že potom samozřejmě každý ten obelisk se procne, takže dáte jako za 15. No a teď jako... jako what? Prostě, co s tím jako má člověk dělat, jo? A vzhledem k tomu, že to není jediná karta, která nějak jako souvisí s replikací, tak si myslím, že uvidíme ještě v expanzi nějaký právě replikující karty, ze kterými by to mohlo být playable. Ale tohle to vypadá jako naprostá zovadilost. Věřím tomu, že i kdyby to třeba stálo jako 2 many, tak by to bylo pořád jako dost špatný. A kdyby to stálo 1, tak by to zase bylo moc dobrý, protože priest, jo. Ale prostě takhle nevěřím tomu, že by to chtěl někdy někde hrát. A to, že to je epic, a mě teda jako extrémně překvapuje. A fakt mě zajímá, s čím by to mohlo být dobrý. Fakt jsem na to zvědavý. Tak třetí karta, tak ta je teda trošku lepší a tak je karta pro Warlocka. Je to za 6-5-7-5 démon, který má Battlecry, že zničíte miniona a váš Regina dostane tolik damage, kolik měl životů. A to, že dostanete tolik damage, kolik měl životů, tak vlastně nemusí být ani tak jakoby nevýhoda, protože kdyby tam ten minion zůstal, tak byste stejně ten damage jako dostali do facey. Takže bych řekl, že tohle to je OK. A Rift Cleaver je krásnou ukázkou toho, že i minioni za 6 many můžou být dobrý. Toto to je strašně jako silná věc. Má to velice dobrý staty na to, že se jedná o démona. Má to hrozně dobrý efekt, který samozřejmě Warlockovi vadí, protože má málo životů, ale vy byste jich měli málo i tak. Takže jediná otázka je, do kterého Warlocka to zase nadspat. Já jsem to tady rozebíral už v předchozích recenzích, kdy prostě ano, Warlock je extrémně agresivní klása, protože tam máte koberec a zooloka. A zatím jsme nenašli žádného kontrolního Warlocka, který by mohl být na této metě nějak playable. A to i přes Rafáma. Takže Rift Cleaver prostě bude určitě dobrá podpora. Ta karta je hrozně dobrá, ale je otázkou, jestli se na ten standard vůbec jako podívá. Jinak si myslím, že to je nádherný card design, který se krásně povedl prostě Blizzardům. Tak, speaking of dobrý karty pro Warlocka, máme tady Evil Recruitera, to je za 3-3, který má Battlecry, že zničíte přátelskýho Luckyho a po jeho zničení tak vyvoláte 5-5 démona. Tohle to je něco jako za 3-8-8, samozřejmě to není jako úplně pravda, protože vy potřebujete být na stole toho Luckyho a potřebujete zároveň ho ještě zabít, takže to zase potřebujete k tomu nějaký setup. Nicméně, když to třeba porovnáme s těma ostatníma 3-3, které vycházejí v Saviors of Uldum, tak třeba vedle Vosy, tak je Recruiter jako výrazně lepší.
Nebudete ho hrát úplně právě jako asi v tom třetím kole, protože tam pravděpodobně Luckyho na stole mít nebudete, ale když ho zahrajete ve čtvrtém, nebo třeba přes coinu, tak pořád máte na stole hrozně jakoby dobrý board, který se hrozně špatně zabíjí a já si myslím, že tohle by mohla být staple karta pro všechny Warlocky, které by mohly vycházet. Už třeba jen kvůli tomu, že generování Luckys je obecně jako velmi dobrý, a krysy a podobné karty třeba stejně zoolokově jako hrát chcete, protože vám dávají ty karty. A já si myslím, že pokud vyjdou nějaký dva další zajímavý Lucky s nějakýma rozumnýma efektama, jakože vyjdou, tak Recorator prostě dává jako veliký smysl. Velmi silná karta, těším se na to. Jdeme dál. Tak, Hunter dostal málo silných karet, že? Takže tady máme další z nich a to je Hunter Spec. Je to zatřemaný spell, který říká, že se dáte do ruky náhodného Hunter Beasta, Hunter Secret a Hunter Zbraň. Když se podíváte pořádně na Jesperův review této karty, tak on tam přesně ukazoval veškeré možnosti, co padají z Hunter Specu, kde tam jsou tři zbraně, je tam asi 6 Secret, teďka už tam možná i víc, protože jich pár vychází, a pak asi cca 20 Beastů. A overall většina věcí, která vám padá do ruky, je dobrá. Takže se vlastně jedná o něco jako za tři many získají tři karty. Problém samozřejmě je v tom, že vy za ty tři many ztratíte tempo a pak to budete muset dohánět a Hunter, podobně jako Roguna, je hodně tempo orientovaná klása, takže by to mohlo být problém. Na základě toho se nejsem jistý, jestli se Hunter Spec bude někde hrát, ale pokud bude existovat nějaký polokontrolní Hunter, třeba se Zulčinem, tak Hunter Spec je prostě úplně jako neuvěřitelná karta. Možná porovnatelná třeba i s Master Skullem, kdy ta Master Skull potřebuje specifický balík, prostě tam hrajete akorát Beasty, ale ten pack je jinak jako fakt skvělý. Ta karta je úžasná, myslím si, že ta náhodnost vlastně vůbec jako nevadí, vzhledem k tomu, že aktuálně celý Hearthstone je primárně o jakoby generování karet a obehrávání toho generování, než o takový tý šachový jako party. Takže Hunter Spec se do toho jako velmi hodí a myslím si, že to je karta, která se bude určitě testovat. Tak a poslední kartu, co tady dneska máme, tak je jedna z nejsilnějších kart, co jsem kdy viděl. A to by vám mělo něco jako už o ní říct. A je to Bloodsworn Mercenary. Tento ten žoldák tak je za tři many 3-3. Battlecry, vyberete si přátelského miniona a vyvoláte si kopii damagenutího přátelského miniona. Je to karta pro Variora. Takže tam samozřejmě vidíte nějaký synergie s kartama, jako je třeba Rage, nebo s kartama, jako je třeba Gromaš, že tady třeba zahrajete Gromaše, zautočíte, další kolo zahrajete žoldáka, skopírujete si ho, ale je to funkční i na všechno ostatní. Jediný problém je samozřejmě v tom, že opět, Warrior je aktuálně čistě mecha klása. Jestli se tam tohoto bude vyjít, budu velmi překvapený. Ale 2 roky na standardu jsou dlouhá doba a myslím se, že během té doby toho žoldáka na 100% neuvidíme. Ten efekt je strašně silný. Představa, že tady třeba jenom skopírujete nějakou 3-3, nebo že tady třeba skopírujete klidně i 2-2, tak ta karta je pořád jako velmi silná. Prostě pořád vám dává na stůl nějaký tělo navíc a úplně v nejhorším případě je to pořád 3-3. Já jsem zvědavý na to, jak se to právě jako uchytí, kde by to mohlo být dobrý a s čím. A jsem zároveň zvědavý, co nám ještě Blizzardi ukážou za quest pro Variora, protože to nám samozřejmě asi ukáže tu cestu, kterou se bude Varior dál vydávat, že jo. Dámy a pánové, toť další nový karty, která z nich je tentokrát ta vaše nejoblíbenější. Napište mi do komentářů, já se to zase hrozně rád přečtu a já se budu těšit zase zítra u dalších reviews. See ya.